Konstantin Badigin Dobyvatelé ledových moří Část 12. Karavana pojedla polévku z čerstvých ryb, právě nalovených v bohatém vigu, a připravila se k plavbě peřejemi. Trufan Fjodorovič prohlédl a vlastníma rukama ohmatal všechny čluny. Převažte pevněji zboží řemeny, a obalte je plátnem, jinak navrhne. Vidíte přece, jak se voda pění, řekl mužům, když vyzkoušel popruhy upevňující náklad. A tady koukám jsou uvolněné kolíky. Jestli se kormidlo vysmekne, bude s vámi zle. Když skončil prohlídku, vydal rozkaz k odjezdu. A Mosovovi záleželo zejména na třetím člunu. Bylo v něm uloženo nejdražší a nejcennější zboží a proto svěřil Trufan Fjodorovič kormidlo tohoto plavidla silnému a obratnému Nikitovi Gvozdarovi, který už několikrát šťastně proplul s naloženými čluny peřejemi řeky vigu. Zbohem, Nikito, dávej na člun pozor, ať se mu nic nestane. Neboj se, Trufane Fjodoroviči, nejsem přece začátečník zavolal v odpověď Gvozdar. <kly> Odrazil veslem od břehu. Silný prout uchvátil člun a nesl ho rychle vpřed. Nikita se snažil udržovat člun v blízkosti břehu. V tom spočívalo umění kormidelníka. Držet se u břehu nebylo snadné. Nikita se musel náhlými obraty lodi ustavičně vyhýbat černozeleným balvanům, hojně roztroušeným po dně řeky. Každý z těchto velkých balvanů rozil smrtí. Stačil jediný chybný pohyb a loďka by se byla ocitla v rychlém, dravém proudu uprostřed řeky, který prudce padal dolů na veliké kamen. U břehu bylo balvanu méně, proud byl mírnější a zkušený kormidelník který mohl proplout s naloženým člunem. I když ne bez námaj. Malý ostrov, porostlý smrky a břízkami, půlil v tomto místě řeku ve dvě ramena. Běda tomu, kdo by se byl dostal do druhého ramena, obtékajícího ostrov po levé straně. Toto rameno bylo neprůjezdné. Prudký tok, ustavičně zahalený vodním popraškem, se náhle lámal na kamenné přehradě, nezadržitelně s rachotem padal z jednoho stupně na druhý, a divoce se zmítal v těsném oběti balvanu. Vodopád zoživě skučil jako zvíře lapené do pevné sítě. Kmen staleté jedle se v proudech běsnicích mezi balvany měnil v žalostné třísky, kroužící po hladině a černou pěnu, jež se usazovala na břez. Trufan Fjodorovič šel dlouhými kroky, téměř v běhu, začunem po cestičce, vynoucí se po břehu. Vedla k jiné chalupě. Černající se dole podpeřejí, tam, kde se proud řeky uklidnil a nebyl již nebezpečný. Za Amosovem spěchali ostatní. Nikita obratně obeplouval černé kameny, obklopené chomáči, bílé pěny. Voda kolem čunu vřela jako v kotli, proud brzy srážel loďku zpět, brzy ji smíkal do strany. Jednu chvíli se čun ocitl ve vodním víru, zastavil se a počal se naklánět na bok avšak silná paže jej včas vyrovnala. V okamžiku pádil člun dál jako splašený kůň. Nikita se vší silou opřel o veslo, aby se vyhnul žulovému útesu porostlému slizkými řasami, který náhle vyvstal na cestě. Člun prudce odskočil doprava. Plavec se náhle styčil a odhodil do vody zbytky zlomeného kormidelního vesla. Je konec s Nikitou, vykřikli poděšeně jeho druhové. Obklopili Amasova, jako by od něho očekávali rozkaz, co mají dělat. Ale Nikitovi už nebylo pomoci. Člun byl zanesen do řeky a v zápětí se ostl v dravém proudu levého ramene. Nikita zběsile zabíral náhradním veslem, aby se dostal blíž ke břehu, ale proud byl nepřekonatelný. Dvakrát se člun pod divokým náporem vody naklonil na bok. Nikita se bál, aby se do člunu, do člunu nenabrala voda a už se ani nesnažil dostat z prudkého proudu. Muži nebyli schopni slova. A stejně by byl lidský hlas zanikl v divokém ředu vodu, v řevu vodopádu. Nespouštěli z Nikity oči. Teď se obrátil. Všichni si dobře všimli, že má tvář bledou jako mrtvola. Nikita sněl čepici, něco vykřikl, Uklonil se, zřejmě na rozloučenou s kamarády, a pak se opět chopil vesla a pokračoval v nerovném boji s vodním živlem. Ještě okamžik a zelený ostrůvek zakryl člun pohledu muže. Nikita dále bojoval o život. K vodopádu zbývalo už jen několik sáhů. Zde se to klámal a řídil dolů, řítil dolů na kameni. Právě uprostřed říčního proudu vyčinivali z vody dva ohromné černé balvany stály téměř v jedné rovině, vzdáleny od sebe necelé dva lokte. Nikita stočil veslo a řídil člun k těmto kamenům. Člun s praskotem věl mezi balvany. Prout jej zvedl do výše. Uvízel na kamenech, obklopen kol dokola s pěněnou hučící vodou. Nikita nemoha stále uvěřit, že je naživu, prohledl člun. Byl pevně zaklíněn a prozatím mu nehrozilo přímé nebezpečí ale nemohlo to trvat dlouho. Voda, ustavičně bušící do dna lodi, musela dříve či později člun rozbít. Gvozdar začal přemýšlet, jak zachránit sebe i drahocený náklad. Co kdybych tak vylezl na ten bávan uvažoval a s nadějí pohlédl na malou plošinu na kameni trčícím vpravo. A v skutku, ten rozpukaný kámen, na němž rostl mech, a trochu zakrslého křoví jej mohl zachránit. Velkým námořnickým nožem přeřezal Nikita provazy, rozpáral plátno a začal vykládat balíky z člunu na spásný ostrůvek. Když byl hotov s nákladem, vydrápal se na balvan sám. Ostrůvek byl právě uprostřed řvoucího proudu. Chvěl se a otřásal pod náporem vody, jež se jej snažila smést cesty. Když Nikita pohledl dolů na vodopád, mimo děk se zachytil tenké břízky a odplazil se dál od kraj. Hledaje východisko zadíval se k levému břehu hustě porostlém le, porostlému lesem. Ke břehu je dobrých deset sáhů, odhalil Nikita. Nemá to smysl. V tomto proudu bych stěží k němu doplaval. Náhle upoutal jeho pozornost pohyb ve větvých křovin. Z pobřežní houštiny vyskočil statný lost, a začal pobíhat po kamenitém výběžku. Nikita se dosud neprobral z překvapení, když se z, let, z lesa vyřítili čtyři vrchotlé šedé šelmy a ze všech stran se vrhli na losa. Vlci, s paroháčem je zle, politoval v Novgorodian. Ani mu nenapadlo, že by los chtěl v tomto místě přeplavat řeku. Ale parohatému nezbývalo nic jiného. Uskočil poněkud nemotorně stranou, aby se vyhnul větším tesákům, a pak se vrhl do prudkého proudu Vigu. <kly> Losy jsou vynikající pravci, ale třeba, že velký, silný los dělal, co mohl, aby odolal proudu, všechno bylo marné. Zakláněl zdorně hlavu ozdobenou lopatkovými parohy a zvedal nad vodu hra na Zvíře bylo rychle unášeno k vodopádu. Zmítalo se, dosud se nechtělo vzdát, a snažilo se dosáhnout ostrůvků mezi nimiž byl vyklíněn člun. Kolem jeho hlavy se v prudkém proudu bělal věnec pěny. Los byl náhle stržen vírem a zmizel v hloubce. Když se opět vynořil, byl vodopád těsně vedle něho. Losí parohy se ještě jednou myhly před Nikitovými zraky a znovu zmizely v bílé pěně. Na výběžku, kde nedávno pobíhal los, sedělo na obláscích pět hladových kosmatých vlků a s údivem hledělo na člověka zachránivšího se na černém balvanu. V téže době Nikitovi přátelé nespouštěli z očí kouřící ústí vodopádu. Čekali, až se ve víru myhne člun, aby doprovodili alespoň pohledem svého druha na jeho poslední cestě. Zalesený ostrůvek jim zakrýval Nikitu, člun i balvany. Dědečku, dědečku, ozval se náhle zvonivý hlásek. Tvůj člun uvázl na kamenech. Kormidelník vylezl na čertí zub? To přiběhl udýchaný Jegory. Kdeže je člun? Jaký kormidelník? Mluv souvislé, obklopili chlapce muži. No na balvanu, kterému říkáme čertí zub. Kormidelník je vysoký a má rozseknuté čelo. Jegory ukázal, jak běží jizva po kormidelníkově tváři. Tofan Fjodorovič, jako by se znovu narodil. Vzpomínám si, za tímhle ostrůvkem leží v řece ještě dva veliké kameny. Nikitovi se zřejmě podařilo dostat se mezi ně s člunem. Pojď, Fedote, podíváme se, jak bychom mohli Nikitovi pomoci. A Mosov vykročil po stezce. Za Fedotem se hrnuli ostatní. Po několika krocích spatřili Nikitu, který k ní byl otočen zády balíky se zbožín i člun trčící mezi balvany. Nezapomněl na zboží, řekl s pohnutím Amosov. Zachránil je. Do toho, chlapci, křikl Fedot. Musíme se co nejrychleji dostat Nikitovi. Nejprve na ostrov a odtud podáme Nikitovi na balvan ruce. Všichni souhlasili s Fedotem. S Fedotem, ale když se vrátili zpět na místo, odkud bylo ostrovku nejblíže, pochopili, že dostat se na něj nebude lehké. Přeplavat rameno v tomto místě bylo zhola nemožné. Mohli se pokusit doplout po proudu k ostrovu v člunu, avšak i v tomto případě byl úspěch nejistý. I kdyby se člověku podařilo vylézt na strmý břeh ostrova, loďka by byla zcela určitě převržena nebo zaplavena vodou. Co teď? Uvažoval Trufan Fedorovič. Pěkně jsme se k němu dostali. A co bys chtěl, Fedote, podat Nikitovi ruku? A co kdybychom to zkušeli po řemeni, ozval se čísí hlas. A Mosov se rychle ohlédl. Po řemeni? Zkus to, Dmitry, snad budeš mi štěstí. <těk> Dmitry vzal zvolna do ruky řemen z mroží kůže. Odhalil zrakem jeho délku a rozmáchl se. Řemen svistivě protěl vzduch a zachytil se smičkou na zlomené větvi smrku. Muži pohledli radosti na Dmitrie, ale v zápěti stichli, a sledovali se zatajeným dechem, jak táhne za řemen. Pod jinochovou silou se větev ohnula. Dmitry se váže, že řemen sklouzne a povolil. Větev mě neudrží. Jinak bych byl na smrku jedna dvě, povzdechl si Dmitry lítostivě. Všichni byli zklamáni nezdarem pokusu a mlčeli. Dovolte, abych to zkusil já? Ozval se náhle zase ten zvonivý hlas. I když se větev zlomí, neutopím se, přidržím se řemene. Jegorka chytil Amosova za rukáv a jí dychtivě se na něho podíval. Dovol mi to, dědečku, rukama se neudržíš. Ale kdybychom tě přivázali provazem, pak bych možná svolil, řekl Amosov zvolna po chvíli přemýšlení. Položil v lídně ruku na chlapcovou hlavu. Dmitrij, přivaž pevně hocha. Jeho větev unese, přikázal Amosov velikánovi. Unese, určitě, ozvali se sborem radostné hlasy. Unese, trufané Pjodoroviči, jen se nestrachuj. A i když neunese, kluk se neutopí, vytáhneme ho řemenem. Až budeš na smrku, musíš řemen uvázat pevněji, aby unesl mě nebo Nikitu. Rozumíš? nakazoval Dimitrij a zkoušel uzly na chlapcových zádech. Rozumím, stričku, odpověděl Gorka. A úkosem pohlédl na hřmotné Dmitrijovo tělo. Přivážu řemen tak pevně, že udrží tebe i kormidelníka dohromady. Muži se zasmáli. Jegorka si po vzoru dospělých mužů plivl do dlaní, chytil se řemene a rychle ručkoval přes řeku. Uprostřed spadl chlapec až po pás do vody. Větev byla slabá a ohýbalo ji i lehké tělo Jigorkovo. Avšak Trufan Jegorovič a muži nestačili ani vykřiknout. A Jegorka už vyskočil na druhý břeh a přivazoval řemen k smrku. Za chvíli zamával pažemi, že je všechno v pořádku. Dokázal to, zvolal Trufan Jegorovič, který pozorně sledoval chlapce s rakem. Chlapík, podívejte, bude z něho dobrý námořník. Tak a teď je na tobě, Dmitriji. Obrátil se ke Golovňovi. Dimitrij se dlouho nerozmýšlel. Přesvědčil se, máli za pasem nůž, přivázal si sekeru a chytil se řemene. Když se šťastně dostal na ostrov, zamával kamarádům rukou a spolu s chlapcem rychle zmizeli v houštině. S námahou se prodrali divokými keři, rostoucími hustě ze všech stran kolem skupiny štíhlých vysokých smrků a zadýchání vyšli na druhý břeh ostrova i hned spatřili Nikitu na plochém vršku balvanu. Nikito! vykřikl Dmitrij. Ale kdež? Jekot vodopádu všechno přehlušoval. Kormidelník se neobrátil a hleděl dál k druhému břehu. Co kdybych stričku hodil po kormidelníkovi kamenem? Lehkým, malým, takovýmhle! Ukázal chlapec kamínek, který držel v ruce. A myslíš, že ho zasáhneš? Takovýmhle kamínkem odtud trefím malého ptáčka, odpověděl Jigorka pišně. Na no to Obratně hodil kámen a zasáhl Nikitu dozad. Nikita sebou trhl. Obrátil se a spatřil na zeleném ostrůvku úvody Dmitrie a Jegorku. Zaradoval se a okamžitě pochopil, co má dělat. Když mu Dmitrij hodil řemen, provlékl jej skulinou v balvanu a připevnil k pě pevnému kosému výčnělku kamene. Dmitrij chytil konec řemenu do zubů, vylezl na smrk, rostoucí těsně u břehu, a přivázal řemen pevně ke kmeni. Ostatní už bylo snadné. Nikita přivazoval balíky se zbožím k řemeni, nataženému nad vodou. Dmitrij usedl na větev a tahal balíky po provaze přes vodopád. A stejně se dostal na ostrov též Nikita, kterého rychle pěnivé proudy řeky důkladně promáčely. Radostně se objeli a z balíky na zádech se vydali na zpáteční cestu. Zatímco Dmitrij šel pro zbylé balíky, zřídili Nikita a Jegorka znamenitou vysutou dráhu. Náklad klouzal nyní sám po řemeni a dopadal přímo k nohám členů karavany. Starý mořeplavec pevně objal a políbil Nikitu za vynalézavost a věrnost objal a políbil také Dmitrie. A ty, Jigoriji, řekl chlapci, přiveď zítra matku. Bude-li souhlasit, vezmu tě sebou. Pojedeš na lodi na moře. Sám tě naučím plaveckému umění. Líbilo by se ti to? Líbilo, dědečku. Skoro neslyšně zašeptal chlapec a pelášil domů, až mu oblásky létaly od bosých pat. Znavení a však spokojení došli plavci k hadrči. U člunů vytažených na břeh ležely balíky se zbožím, výstroj a zbraně. Na velkém rožni se pekl celý jelen, od něhož se šířila chutná vůně. Tufan Fjodorovič nařídil ze samé radosti otevřít soudek s výborným zámořským vínem. A pokud se neukázalo jeho dno, nezmlkly hovory ani písně. Okolo půlnoci tábor usnul, zavládlo ticho. Jen houkání sovy jež pronikalo hlukem vodopádu, nebo blízké vytí vlků přimělo co chvíli lídače, aby pevněji stiskl v rukou kopí. Kapitola 23. Přátelé boží a nepřátelé celého světa. Posel Benátřena Milánie, Mil Milánia, Ivan Kalika, zdržel se v pevnosti Vyborgu. Dlouho nemohl najít loď, která by plula do Aba. Místní i cizozemští lodníci odpovídali na prosby Ivana Kaliky, aby jej odvezli, jen odmítavým vrtěním hlavy. Nechtěli za žádné peníze opustit přístav. Lodi se zhlukovali do velkých karavan a pouze hromadně se odvažovali plout místy, kde řádili piráti. Teprve za měsíc našel Kalika majitelé malé lodi jménem Sazapany Marie který se chystal do Aba s nákladem dřevěného nádobí a byl ochoten vzít ho sebou. Majitel lodi vyzval Ivana Kaliku, aby přišel na lodi za úsvitu a peníze za cestu, aby zaplatil předem. Lupiču se nebojím, řekl kupec při rozchodu. Moje zboží nemá valnou cenu. Od dřevěné nádobí moští bratři nestojí. Naloupili toho tolik, že mohou jíst na zlatě. A moje loď je malá a špatná. A jak piráti poznají, co vezeš, podívil se Ivan Kalika. Možná, že vezeš poklad. Kupec se té úplně rozhlédl, snížil hlas a řekl. "Mořští bratři vědí všechno. Mají všude oči a uši. Ivan Kalika se rozloučil s kapitánem a rozhodl se, že se trochu projde městem. Po několika krocích spatřil náhle mladou dívku v ruském oděvu. Zastavil se a pohledl na děvče. Krásnější nenajdeš snad v celém světě, pomyslel si. Tom si všiml, že dívka něco hledá a oslovili. Co hledáš, krasavice, ztratila si něco? Hledám nějakou loď, odpověděla dívka. Chci do města Aba. Bydlíš tu sama? Přistoupil Kalika dívce. Bydlí mu strýčka. Je kupec, obchoduje s medem. A do oba chceš jet také se strýčkem? Ne, sama, mám v Abu bratra. Ivan Kalika se dlouho nerozmýšlel. Také já jedu do Aba, řekl. Zamluvil jsem si už místo na lodi. Vyplujeme zítra ráno. Řekneš, že jsi moje sestra. A ve dvou se to lépe cestuje, chceš? Dívka zvedla k neznámému své velké oči. Chci a děkuju, odpověděla. Dobrá, zarazoval se Kalika. Jak ti mám říkat? Varvara, odpověděla dívka. Kdy mám přijít? Ráno? Přijď při východu slunce tam k té malé loďce s jedním stěžněm, ukázal Ivan Kalikanalo. Dívka se uklonila neznámému a zmizela bez jediného dalšího slova za balíky se zbožím, kterých bylo na nábřeží plno. Po Dmitriově odjezdu neměla dívka stání. Hrozná představa jí zvírala srdce. Varvaře se zdálo, že Dmitriovi hrozí nebezpečí, že koráb, na které vypul na moře, se potápí. Řekla otci, Tatinku, pojedu do Novgorodu naproti Dmitriovi. Pomoz mě. Štěpan Timofievič má zamával rukama. To tě nesmí ani napadnout, nepustím tě. Když mě nepustíš po dobrém, uteču, řekla dívka tiše. Ale pevně. Štěpan nepoznával dceru, jindy vždy mírnou a poslušnou. Kotov pohledl na dceru a pochopil, že Varvara neustoupí. Neřekl již ani slovo. Vyšel ven, a celý den se hádal se svými zaměstnanci, aby si vylil zlost. Druhý den přišla Varvala oblečená na cestu s ulíčkem v ruce rozloučit se s otcem. Tak taková ty jsi, řekl si pan Kotov a zahleděl se na dceru. To jsem nevěděl. Myslel jsem, že jsi po matce. A zatím ne. No, si má krev. Zajíkl se, zavzlikl a mávl rukou. Tak si tedy jdi. Pošlu s tebou průvodce a dám ti peníze na cestu. Jdi si zatím svým medvědem. Příští den hned za úsvitu šest mužů Stěpana Kotova posadilo dívku do velkého člunu a vyjelo na Vik. U kormidla seděl starý pastýř, jednouchý. Spatřil jednoho dne na dívčině ruce prsten s černým broukem a od té doby udělal všechno, co jí jenom viděl na očích. Teď doprovázel Varvaru do prove povence. Večer téhož dne se setkal s toulovým měchem z Novgorodu který přišel z neklidňující zprávy. Lidé na tržišti říkají, vyprávěl mich, mnich, že se piráti zařekli, že nepustí kupce Amosova s obilím do Gorodu. Zboží prý uloupí a lodě spálí. A co udělají piráti s posádkou, otče? zeptala se Varvara, naslouchající se zatajeným dechem. Hodí do moře, venko, anebo je spálí i s lodmi. <kly> Mají drsné mravy, vždyť jsou to mordíři. Varvara <kly> celou noc hořce plakala. Na zítří vyčkal jedno až bude Varvara sama a přistoupil k dívce. Netrap se, drahá. Předčasně oplakáváš, miláčka, řekli v lídně. Všude jsou dobří lidé a pomohou. Olek temný z naší vesnice je mezi mořskými bratry dobře znám. Říkají mu krutý. Spacili Olek u tebe na ruce prsten s broukem. Splní tvé přání a stůj, co stůj, Dmitry je zachrání. Půjdu k pirátům. Ale jak je najdu? Dívka pohledla pro sebe na starce. Řeknu ti jak. Co bys dělala v Novgorodu? Znám nejkračší cestu do zámořské pevnosti Vyborgu a zavedu tě tam. Žije tam můj bratr, pomůže ti najít krutého. Díky, dědečku, díky moc. A tak se Varvara ocitla ve výborgu. Bratr jednouchého jí poradil, kde hledat mořské bratry. Varvara se za tím účelem musela sejít ještě s jedním mužem v Abu. Ale jako naschvál po mnoho dní neplula do tohoto přístavu žádná loď. Varvara hoříc nedočkavostí pomoci Dmitrijovi se rozhodla, že si sama najde nějakou loď. Jednouchý a jeho bratr ji přemlouvali, aby počkali na lodníka, kterého znali. Ale všechno bylo marné. Varvara měla radost z neačekávané nabídky Ivana Kaliky a okamžitě souhlasila. Slza pany Marie vyplula ráno za příznivého počasí a větru směrem k západu. Kormidelník se držel blízko u břehu a když se setmělo, zajel na noc do malé opuštěné zátoky. Druhý den spatřovali stále častěji skálnaté ostrov. Když se loď dostala na k okraji aboských schér, obklopili ji skání výspy ze všech stran a bránili v další cestě. Avšak zkušení kormidelník dovedl nalézt cestu mezi tisíci větších i menších ostrůvků. Řídil se přitom mnoha značkami. Na malém ostrůvku přibyl kdosi na skupinu tří osaměle rostoucích borovic, příčné prkno v podobě šipky a na je červenou barvou. Zde odbočila loď k severu. <kly> Obraty se střídaly stále častěji a náhleji. Už dávno stáhli lodníci plachtu a pluli s vesly. Ivanu Kalikovi se co chvíli zdálo, že loď míří přímo ke snadkalatému výběžku vstříc neodvratné zkáze. Leč kormidelník se v poslední vteřině vyhnul hrozícímu nebezpečí prudkým stočením lodi a změnil směr plavby. Ivan Kalika počítal tyto obraty, ale Brzy toho nechal. Ne nadarmo si mořští bratři zvolili za své sídlo právě aboské schéry, kde se prostíralo několik tisíc neobydlených ostrůvků. Lupiči, kteří se zde dobře vyznali, se mezi ostrůvky snadno skrývali před pronásledováním a stíhatelé se neodvažovali do schér, obávající se neočekávaného útoku. Tisíci podmorských balvanů a ostrých útesů Zastrašovali aboské schéry plavce. Takže mořští bratři zde nalézali spolehlivý úkryt. Piráti žili v přátelství se v Švédy a dokonce za dobrou odměnu provázeli schérami švédské koráby. U jednoho z ostrůvků, na něm stálo několik zjevených domků, kotvil malý koráb ozdobený řezbou. To jsou ti mořští bratři zašeptal kormidelník Kalikovi. Řekni divce, dodal, aby se schovala dole, ať ti piráti nevidí. Se za pany Marie, jakoby přitahována magnetem, zamizila ke korábu a přirazila k jeho boku. Na polubu vystoupili dva cizí muži. Vešli do kajuty kapitánovi a vyměnili s ním několik slov. Kupec vyňal s povzdechem z kapsy několik stříbrných mincí a dal je jednomu z mořských bratří, šedovlasému muži divoké tváře. Zaplodil dobře za to své dřevěné harabordí, řekl se vlastí svému druhu. Schoval peníze do koženého váčku. Jsi volný, můžeš jít drál, řekl kupci, než se vrátil na svou loď. Na stožáru slzy pany Marie se objevil zelený cár a kormidelník zamířil k nejbezpečnější, k nejnebezpečnější oblasti abovských schér. Na večer vplula slza pany Marie do ústí malé řeky. Ivan Kalika spatřil starý hrad stojící na skále a město s kostelem se špičatou střechou. Bylo to starobilé město Abo. Dívka zaplatila za jízdu, rozloučila se s majitelem lodi a vystoupila na břeh. Ivan Kalika ji chtěl doprovázet, ale dívka je zadržela. Nechoď no se mnou, spěchám! Ivan Kalika mával rukou a zastavil se. Tak tedy s Bohem, zvolal za dívkou. Nebudu se přece vnucovat. Napadlo mu, že se ho ani nezeptala na jméno. Ivan Kalika se vyptal chodců na cestu a šel hledat muže, za nímž přijel. Když došel k nízkému domku na opuštěném břehu daleko za městskými hradbami, pohlédl ještě jednou na pergamen Hanse Sassenbeke. Kamenný domek na břehu, střecha z olověných desek. Před domem tři jabloně, Okna zarostlá větvemi, četl. Cijabloně, kamenný dům, řekl si, všechno souhlasí. Ivan Kalika čtyřikrát zaklepal na prkené dveře s měděným kováním. Nikdo neodpověděl. Posel zaklepal znovu čtyřikrát. Dveře se otevřely. Na Prahu se objevil schrbený stařec s holí v ruce. Chci mluvit s Hancem Sasmbekem, řekl Ivan Kalika na tázavý pohled starců. Já jsem sasenbek. Milánio mi nařídil, abych vás pozdravoval. Co je mi do jeho pozdravu? přerušil jej stařec. A odevzdal vám tohle na památku. Ivan Kalika podal starci tolar. A druhý tolar posílá Milánio jedno okému. To už je jiná řeč, prohodil Smbek. Pojď dál. Smbek zavřel za sebou dveře a zavedl Ivana Kaliku do veliké světnice, kde hořelo ohniště, v jehož týmu se udili dvě velké kýty. Sasembek vyzval Kaliku, aby se posadil na dubovou lavici a opustil místnost. Za pět minut se do světnice vrátil zcela jiný muž. Musím se skrývat, bratře, vysvětlil Sasembek, když si všiml hostova údivu. Kupci by mě byli již dávno srazili hlavu, kdybych si nebyl vymyslel tenhle žertík. V městě mě znají jako poctivého a žádného starce který nikdy nevychází z domu. Ale jak vidíš, nejsem vůbec starý ani žádný pecivál. Moští bratři mi říkají Ráčkovec. Přinášíš jedno okému? Dobré zprávy, zeptal se. Dobré, odpověděl posel. Potěší všechny bratry. Musíme si pospíšit, dodal Ivan Kalika. Kdy mě dovezeš k bratřím? Sasembek se zamyslil. Možná, že dnes v noci. Vyplujeme zdánlivě lovit ryby a pak zamíříme k bratřím. Když zapadlo slunce, plul Ivan Kalika a Hans Sassenbeck v rybářském šunu k malému ostrůvku, který chránil vstup do dne nevelké zátoky. Zcela náhle se za strmým výběžkem objevil malý koráb s dračí hlavou na přídi, podobný tomu, který potkal ve schérách a hnal se přímo k člunu. Lodníci na korábu veslovali. Nějaký muž vylezl na dračí hlavu a vykřikl. Hej, či je to člun? Přátel boha a nepřátel celého světa, odpověděl Sasenbek. Koho hledáte? Jednookého. Na korábu bylo chvíli ticho. Co chcete jednookému? Odevzdat mu revalský tolar. Dobrá, vystupte na palubu, zaznělo v odpověď. Ivan Kalika a Ráčkovec veslovali ke korábu a přivázali člun k zádi a vystoupili na palubu. Koráb plul dlouho úzkým skalnatým zálivem. Ustavičně měnil směr, obeploval brzy ostrý výběžek, brzy balvan nebo ostrůvek. Pak věl do pohodlného přístavu, kde kotvili veliké, bohatě zdobené lodi. Ivan Kaliba, Kalika a Sassenbeck vystoupili na malou skalní rovinku, kde stála stráž. V doprovodu vojáků kráčeli k černému otvoru do jeskyně. U velké vlajky, zavěšené na vysokém stromu, se Ivan Kalika zastavil. Pohledl na vlajku líně se pohybující v lehkém větru. Na zeleném plátně jako by se vznášel velký černý brouk zdravě roztaženýma nohama. Jaká je to vlajka, řekl si v duchu Kalika. Na brouka je strašný pohled. Za jak se zdálo, zde dobře znali. Bratři, které potkávali, jej zdravili. Jeden z vojáků, stojících u vchodu do jeskyně, se nabídl, že doprovodí příchozí k jednookému náčelníku bratří. Zapálil pochodeň a šel napřed. Do jeskyně vedla úzká chodba. Návštěvníci se stoupili po několika schodech, vysekaných ve skále lidskou rukou, prošli úzkou chodbou a ocitli se v ohromné jeskyni. Uprostřed se prostíralo velké sladkovodní jezero. Je tu stále hojnost čerstvé vody, vysvětloval pro poslovy malá pozemní říčka, tekoucí kamenitým korytem, vlévala s hukotem své vody do jezera. Pod vysokou klenbou se kroky a hlasy dutě rozléhaly, což návštěvníky mimo něk nutilo mluvit tišej. Na stěnách bylo vidět nějaké nápisy, kreslené sazemi, a nebo také tesané do skály. Z jeskyně se rozcházelo na všechny strany množství chodeb, v jejichž otvory se černaly ve zdi. Bratři odbočili do jedné z postranních chodeb. Cesta trvala dlouho. Podívej se, bratře, na skladiště potravin. Lze tady několik měsíců odolávat obklíčení. Sasenbek ukázal na jedny dveře. A tam je sklad válečných zbraní. Stačí pro celé vojsko. Teď jdeme kolem dveří, pokračoval, které neprorazí ani nejtěžší beranidlo. Jeli třeba je možno zavřít dveře všechny najednou a to tak, že se spustí z hora. Tady bydlí bratři, když se musí skrývat před nepřítelem, ukázal na několik menších jeskyní. Ivan Kalika byl v brlohu prosudých pirátů mořských bratří. V jejich rukou se nacházela četná města na pobřeží Variařského moře. Švedové často používali mořských bratří jako válečné síly v boji proti svým soupeřům na moři a poskytovali za to lupičům útulek u svých břehů. Mořským bratřím se to hodilo. Prchali ze zemí obsazených rytířským řádem a hořeli touhou pomstít se svým zotročovatelům. Avšak mořští bratři využívali vhodné příležitosti též k útokům proti jiným sousedům Švédů, Novgorodanu. Někdy se koráby pirátů odvažovali téměř až k pevnosti Orešku, plenili a pálili ruské osady na březích Něvy. K bratrstvu se uchylovali muži, kteří už nevěděli kudy kam. Byli mezi nimi pohané, katolíci i pravoslavní. Estonci, slované, litevci, švédi, holanděné i uprchlíci z jiných zemí. Náčelníka volili všichni bratři a kořist se dělila rovným dílem. Utíkali se sem nešťastní životem zkrušení lidé, aby se mstili za utrpěné křivdy, za skažený život, za své příbuzné a přátelé. Bratři dávali všem svobodu, o kterou byli oloupeni ve své vlasti. Pirátů se báli všichni plavci na Varjařském moři. Při pouhé zmínce o mořských bratřích zachvěli se i nejstatečnější námořníci. Varjařské moře, tak říkají Piráti bádskému moři, neznali slitování v boji ani soucit k zajatcům. Heslem mořských bratří, jež nahání hrůzu hanzovním i jiným kupcům bylo Přátelé boží a nepřátelé celého světa. Jsme u cíle, řekl průvodce. Zde bydlí náš vůdce, zaklepal na jakous dřevěnou stěnu. Byly to dveře. Nehlučně se otevřeli. Průvodce se rozloučil a vrátil se, když to Sasembek a Ivan Kalika vstoupili do malé místnosti osvětlené olejovou lampičkou. Kalika byl překvapen nuzným zařízením pokoje. Bylo zde jen lůžko z medvědích kožešin a stůl, za nimiž seděl zádi k příchozím nějaký muž. Jedeme k tobě, bratře, oslovil jej nesměle Sasembek. Muž se obrátil. Ale, ráčkovec, zvolal tiše, co je nového, co mi přinášíš? Přivádím posla znovu v gorodu, bratře, nese ti naléhavý dopis. Jednoký mlčky natáhl ruku. Ivan Kalika spěšně roztrhl počívku kazajky a vyněl list na čtyřikrát složený. Přečti mi to, nařídil náčelník. Ivan Kalika přečetl list. Tak tedy novgorodské koráby kupce Amosova vezou vzácné zboží. Musíme je stůj, co stůj potopit. Jinak hrozí Milániovi smrt. Tak, tak. Vzal do ruky dřevěné kladívko, a udeřil na kovovou desku vysící vedle stolu. Neslyšně se objevil jeden z bratří. Pohostit návštěvníky, rozkázal mu jednoký, aniž na něj pohlédl. Jete, bratři, dodal. Všichni odešli. Náčelník si podepřel loktem svou velkou hlavu s bujnou liševou kšticí a dlouho seděl nepohnutě. Náčelníka pirátu již delší dobu trýznil smutek. Z ničeho neměl radost. Nic mu nepřinášelo útěch. Na četné odvážné činy, které vykonal v námořních bitvách, díval se dnes náčelník jako na zbytečnosti, z nichž nikdo neměl užitek. Tak, tak, řekl náhle, dalších dvacet lodí klesne ke dnu, ale kdy dojde na tebe, prokletý kněže, kdy tě konečně uvidím na šibenici, připomenu otce, připomenu matku a zaskřípěl zuby. Jednoký se znovu zamyslel. Kdy budu mít dost vojska, abych vymetl z rodné země všechnu tu nečistou havěť, černé darmo šlapy kněze, krvežíznivé rytíře, skříži na plážích, na pláštích? Kdy povstím krev nevinných lidí? Jak rád bych si s tebou promluvil, velmistře, velikán zatěl pěsti. Nebýt bratra Milánia, kterého stihlo neštěstí, Neplýtval bych jich silami na loupení a vraždy. Hlas náčelníků byl stále tišší a tišší. Druhý den ráno se v táboře lupičů objevila velmi hezká dívka. Zpráva o tom se brzy roznesla mezi obyvateli zálivu. Dívka přijela zakrutým pravou rukou náčelníkovou. Varvara ještě nepromluvila ani dvě slova a do pokoje vešel jednoký. Tak tak, naštívila tě krasavice krutý, řekl zamyšleně. Jen nezapomeň na přísný zákaz, žádná žena nesmí zůstat v táboře déle než od východu do západu slunce. Pojď se mnou, bratře, za dveře. Musím něco říci, dodal náčelník. Krutý neochotně vstal a následoval jednokého. Se zlým tušením připlížila se Varvara jako kočka k pootevřeným dveřím. To, co zaslechla, hlubo se jí otřáslo. Klesla bezvládně na lavici. Co se ti stalo? Spěchal k dívce vrátivší se pirát. Dívka odstočila ruku krutého. Slyšela jsem, co ti ten muž říkal, řekla Varvara a pohlédla krutému do očí. S kupcem Amosovem, s jeho družinou, se na lodi plaví muž, kterého milují více než svůj život. Pomoz mi, krutý, zachránit mého Dmitrie. Prosím tě o to při tomto prstenu. Varvara vzdáhla ruku. Krutý hleděl mrčky na dívku, pak na prsten. Tvá prozba je mi svatá, pravil konečně. Tvými ústy rozkazuje všemocný Perun. Řekni mi ještě jednou, co si přeješ. Varvara opakovala svou žádost. Zachráním, Dmitrie, řekl krutý pevně. Ale jak ho poznám v boji mezi stovkou mužů, dodal zamyšlen. Dáváš mi těžký úkol, dívko. Docela lehký, odpověděla radostně Varvara. Zbraně vašeho bohatýra Mečislava mu přišli právě vhod. Dmitry při závodech napsal, napěl Mečislavu luk a třikrát zasáhl cíl, vyprávila spěšně. Okamžitě ho poznáš mezi tisíci. Tak, tak to je. Zachráním ho, opakoval Krutý. A teď poručím, aby tě doprovodili zpátky do Aba, k našemu muži. Slyšela si, co řekl náčelník, nesmíš tady zůstat. Tam ve městě, dodal po chvíli, spatří svého je živého a zdravého.